Není to zase úplně jako mělký. Dobro. Vítejte na kanále OM Overland. Tenhle díl i přesto, že byl natočen v červnu, je plný sněhu a zimního vyprošťování. Tak tohle jsou planiny syna Evina. Tady se dá najet 50-60 km, aniž by člověk narazil na jediné město nebo vesnici. Jen tu a tam nějaký plastovec tu má domeček, jinak nikde nikdo. Pohoří syna Evina je poměrně unikátní svojí rozlohou 45×20 km a průměrná nadmořská výška je přes 1700 metrů nad mořem. Proto tady téměř nikde není žádný vyšší porost. My jsme přijeli od Gorna Bukovica a hned kousek za osadou Okrůlica přišlo první dobrodružství. Byli jsme na kopec. Před náma drobnost, naprostá drobnost, ale má nějaký jako riziko. Protože ono to klouže. Je to jasný, no. Tady sice nemáme až tak kam padá. Ono by to podle mě, kdybychom si jeli takhle, tak to pak najedeme tamhle. No nebo se dá sjet tamhle níž. No. Jako jde to, ale blbě, no. No, to je lepší se chvilku snažit tady. Jo, to dáme. Tady jsme se rozhodli, že ten sníh nevypadá nějak hrozně a že by mělo jít celkem bez rizika projet. Tak a pomalu. Fakt hodně pomalučku a uvidíme, co to bude dělat. Ještě. Jeep byl skoro už na druhé straně, ale byť to na záběrech nevypadá, tak ten náklon byl celkem nepříjemný a bál jsem se, že sklouzne zadní náprava do strany a auto se nám překlopí. Bylo lepší jít, tak říkajíc na jistotu, a auto přidržet navijákem a připravit koleje ve sněhu. Takže jsme zahákli zadek Jeepu za Toyotu, která měla za úkol zabránit nekontrolovatelnému sklouznutí zadní nápravy. Tak stop! Tak teď nedělejte nic, já si vemu lopatku a zkusím se podívat, jak je hluboko hlína. Taky další díl. Nemáš něco, že by se to zapoukli tady něco? Pro jistotu jsme přidali i wafle, které se zakousnou do sněhu a výrazně zlepší trakci. Stop, stoj. A pomalučku jeď. Ještě zkus. Dobrý. Jo. Ty vydrž, já to oblídnu. Jdu někam spěchat. Na sucho. Tak teď se ukázalo, že nejsme takový hrdinové a radši si jedno kolo před kopem. Respektive Rasta kope. Haha. No jak je tady uklouzaný, tak tady se svezeš dolů. Tak já to skopnu tohleto, protože jinak půjdeš sem. Jo? To ukopneš. Dobrý? Tak co, bál ses? No jestli jako ten mám prach bolesti jako toho, že už si myslím, že jsem na boku a nejsem jako. Z našeho pohledu. Tak ujeli jsme 100 metrů a máme tady takovou bílou věc.
Jdem vedle. Tou kamení. Tak jsme nakonec po zralý úvaze, máme ten sníh. Se rozhodli, že nepojedeme, protože přece jenom už, když se tady podíváte, je 7:30. A nic horšího, než parta hladových chlapů snaží se vyprostit auto ze sněhu. Tyjo, to prostě pak smrdí nějakýma hádakama a nepříjemnostma a tak. Tady jsme se rozhodli, že tady prostě najdeme místo v nějakém menším dělíku, protože se blíží velká bouřka. Dobrý. Zouvání na kamenité cestě teda. Poznal, kde je člověk na cestě, to občas trochu těžší, ale jde to. Tak konečně po vysvobozovací akci se nám povedlo ubytovat. Přikolíkovali jsme všechno, co šlo. Tohle je docela dobrá vychytávka. To nemá každý auto, doporučuju. No a zítra nás čeká další hromady sněhu. To docela jo. Tak je 10 v noci, 10 stupňů, jdeme spát, očekávám, že v noci bude kolem 2. Tohle je asi v 5 ráno. Vítr zajistil dostatečně velké plácání plachet stanu, aby to bylo něco jako spát ve obrovské vereprobedně. Každopádně, ráno se nám počasí moudřilo a s dobrou náladou jsme vyrazili vstříc sněhovým jazykům. Pohodová kochací jízda planinama však neměla dlouhého trvání. Jeli jsme ke sněhu, jak je vidět na videu. A vlastně ten kopeček za mnou, tak takhle je sníh a takhle se to dá pro obět z druhé strany. Takže zkusíme prokličkovat mezi kamenama. Vyjedeme tudy a takhle nahoru kličky na... Tamhle objedeme ten kopeček a jsme zase zpátky na cestě, takže všechno dobrý. Ono se to nezdá, ale ty kameny jsou celkem velké a diferenciály pro tlatění nízko. Rozlehlost Sinajvinských planin je naprosto okozlující. Pro mě je to místo, kam se rozhodně hodlám vrátit. Život v těchto místech bude mít úplně jiné tempo, než známe my. A já, jako cestovatel, tady mohu kdekoliv zastavit a přemýšlet o smyslu bytí. A jako již vícekrát, po nějaké době nás zase zastavil. No hádejte, no jasně, zase sníh. Já myslím, že to půjde. Není to zase úplně jako mělký. A ještě nás bývá celkem slušný kus dozadu. Ale Jeep nemá uzávěrky, tak to zkusíme prošťouchnout Toyotou. Ta uzávěrky má.
byl pokus bez uzávěrek, tak teďka s uzávěrkama. Teď přijde to zahrabávání. To asi budeš chtít ode mě pomoct, co? Já to zase. Počkej, Fido. Zapračí. Dobrý. Dobrý? Jo. Všichni dál od toho. Takže zpátečku? Zpátečku, jemně pomaloučku a já ti budu na tebe řvát. Dobrý. Ty vole navijáky, to je věc. Že už nejsem na břiše, protože podívej, jsem tady ležel, no. Tak se nám povede zázrak. Objeli jsme to po trávě, pokračujeme dál. Tak ten je moc velký kámen. Jo, ale vypadá to, že jsme dojeli k dalšímu sněhu. Tak další sníh. A tenhle je dobrý, že je krátkej. To bylo trapný. Teda čumím jako pero z gauča, já jsem myslel, že se proboří hluboko dolů a ono ne. A tak dobrý. Tak jak už to tak v červnu bývá, cesty horách, horko, teplo. Tady jsme přijeli a tam potřebujeme. Tak já to zkusím. Kako vam čadi? Dobrý den. Dobar dan. Dobrý den. Jeli dobro? Dobro den. Když projíždím nějakou osadou, nebo jako v tomto případě, kdy jsme museli vjet autem na pastvinu, mi přijde správné se zeptat místního, zda můžeme, anebo kudy nám to dovolí. Ještě jsem se nikdy nesetkal s odmítnutím, a ba naopak, občas přijde i dobrá rada či zajímavý rozhovor. Já jsem hrozný srap, já jsem si kvůli těm psům zavřel okýnko. Další z mnoha drobných komplikací na naší cestě. Mercedes. Nicméně Dragan na koni už se blíží, tak do něj vkládáme svoji naději a počkáme, až přijde Dragan. Ali što pomaže kad je snijeg. Ahoj, ahoj. Zdravo, Bravo. Dragoljub. Bravo, ahoj. Bravo, Laketić. a máme průvodce. Kad neće. Tak máme nového průvodce na koni. Sleduj. Stíháme. Tohle je přesně ten případ, o které jsem mluvil. Za zaparkovaným Mercedesem byla cesta zcela neprůjezdná kvůli sněhu. Nicméně náš nový průvodce nám na koni ukázal, kudy se dá mezi kameny projet a ušetřil nám tak mnoho času. Tak ještě nejsme v cíli, byli jsme u něj jenom doma. Bylo pak s ním fajně popovídání. On mluvil svojí řečí, my tou naší, ale vůbec ničemu to nevadilo. Rozuměli jsme si. Doporučil mi vhodnou cestu jak dál a dal si s námi naše pivo. V pozadí je vidět nejvyšší hora Sinéjeviny. Jmenuje se Babin Zub a měří 2253 metrů nad mořem.
Tenhle sněhový jazyk ukazuje tu nenápadnou náročnost. Sněhový jazyk není možné objet, protože všude kolem jsou velké kameny a svahy. Sníh je starý, umrzlý, mokrý. Kdyby byl čerstvý, prašan, to by byla jiná káva. Sníh, sníh, sníh a zase ten sníh. Tentokrát velká plocha, ohraničené svahy, kameny, takže je opět vyprošťovací trénink. Ještě kousek. Dobrý. Tak přitáhnout. Hop, hop. Ty vole, moc nechybělo. Tady je vidět, že u závěrky nejsou všemocné. To, jestli to projedeme nebo ne, rozhoduje vzdálenost diferenciálu od země. Ale to bychom nebyli my, abychom si nějak neporadili. Pojď. Dobrý. Dobrý, to už pak odjedeš. Ještě zkus. Po překonání sněhu jsme uprostřed všech těch nekonečných planin konečně našli místo pro odpočinek po náročném dni. A ještě před setměním jsme se vydali na krátkou procházku po okolních pahorcích pozorovat zápas slunce. Budeš míchat, prosím? Nebo někdo? No, jdu. To je to rozklepnu. To už míchat. Ty to i točíš rovnou to, jo? Já se točím. No takhle, vole, na místě. Po krásné klidné noci jsme si dali vydatnou snídani a po zhodnocení toho, že bychom v planinách mohli bojovat se sněhem ještě několik dní, jsme dali na doporučení Dragana a vydali jsme se zpět k Babinu zubu. Jenže bylo nutné znovu přejet sněhový plát. Tak jsme to zkusili jinak, prostě o něco rychleji.
Sluší se říci, že krom efektních skoků to na situaci mělo nevelký vliv. Stejně jsme v tom sněhu zase zapadli. Dobrý. Ale aby to pro nás byla nějaká změna, tak jsme použili vyprošťovací dynamické lano místo obvyklého navijáku. Po dalším vysvobození ze sněhového vězení jsme se vydali směrem k Babinu Zubu a následně do údolí do města Kolašin.